V tomhle kurzu bych vám chtěl říct takový můj příběh, jak jsem se vůbec k tomuhle dostal. A pak bych vám ukázal takovou metodu, která je velice dobrá pro to, abychom to zvrátili. Jo, moc se o tom nemluví, ale AI má i temné stránky. Před pár měsíci jsem si uvědomil, že AI opravdu má i nějaký temné stránky, protože před pár měsíci se mi stalo, že vypadla elektřina. A jak vypadla elektřina, tak já jsem nedělal vlastně nic jiného než obvykle, ale prostě jsem měl za úkol vyřešit takový algoritmus, takový úkol. A uvědomil jsem si, že bez toho AI mám trochu problémy. Dřív před AI jsem podobné věci bych vyřešil za 10 minut, 15 minut úplně bez problému. Ale jsem si nějak zvykl používat na umělou inteligenci. Samozřejmě nepoužívám automaticky copy-paste, ale prostě, když řeším nějaký problém, tak rád si pomůžu se syntaxí, rád si pomůžu s návrhem, abych byl efektivnější. Tyhle ty základy jsem bral, že vlastně není vůbec nic těžkého, vlastně proč bych vlastně na tím ztrácel čas, když prostě to můžu dát do AI a mám to hnedka vyřešený. Prostě lidi jsou od přírody líní a teďka vlastně, když tady máme takovýhle přístroj, tak vlastně, nebo respektive nástroj, tak vlastně proč ho nevyužít? Proč ho nevyužít a nepomoct si? No a když to prostě zhrnu, tak prostě vypadala elektřina, nešel ChatGPT, nešel Claude, ani Gemini a já jsem vlastně začal implementovat. A najednou jsem si prostě uvědomil, že už mi to nejde tak lehce, jak dřív. Prostě jsem vůbec nevěděl, jak na to a prostě to nešlo. No, prostě jsem si uvědomil, že tím, jak často používám AI, tak prostě ztrácím určitou schopnost jakoby přemýšlet. A tak jsem o tom googlil víc a našel jsem i několik výzkumů, kdy lidi, co hodně používali AI, tak opravdu, jak neprocházeli tím procesem přemýšlení a národování, tak to jejich přemýšlení a schopnost řešit problémy se rapidně snižovala. A já jsem toho byl taky svědkem. Já jsem to přímo zažíval, že prostě ta schopnost řešení problémů šla u mě rapidně dolů. No, samozřejmě jsem s tím nebyl spokojený, protože prostě dřív jsem prostě byl, nebo ne dřív, jsem stále ambiciozní člověk a určitě jsem nemohl dovolit, aby mi nějaký nástroj, jako je AI, mi vzala schopnost, to je můj nejdražší, můj nejdůležitější schopnost, a to prostě vykonávat kvalitní práci. Nejde ani o práci, nejde o to náhodovat algoritmus, ale jde to prostě všeobecně. Já jsem to používal třeba i na náhodování e-mailů, při řešení nějakého textu a tak podobně. A tak jsem to i na sobě vyzkoušel. Vyzkoušel jsem na sobě, jak třeba pracuji s textem bez AI a opravdu jsem si všiml, že ta schopnost se snížila. A říkám si, že když je takovýhle AI boom všude ve světě, tak se vsadím, že nebudu jedinej, kdo se dostal do této fáze. Nejsem jedinej, kdo řeší tyhle ty problémy. Možná, že většina z vás si to ještě neuvědomuje. A právě proto jsem taky začal natáčet takhle ty kurzy. Na Instagramu mám reely a taky na YouTube mám shorty. A tam se vám vlastně snažím sdělit vlastně, že AI má i temnou stránku. Já samozřejmě rozhodně nechci přestat používat AI. To by bylo velice neefektivní a velice jakoby špatný, protože člověk musí jít s dobou. Čím víc používáme AI, tím míň přemýšlíme. Protože neprocházíme tím procesem řešení problému.
Chtěl předvést jednoduchou metodu, díky který zvýšíte svůj skill a nepřestanete o něj přicházet. Vlastně jde vlastně o to, abyste si vlastně procházeli tím procesem učení a při používání AI. Když se člověk na něčem zasekne, neví, tak AI je výborný pomocník. Ale pouze tehdy, když používáme svoji hlavu. Vám vlastně představím takovou metodu. Tahle metoda se skládá ze 3-4 kroků, respektive 4. Právě si teďka jednotlivý kroky rozebereme. Teďka se dostáváme na jádro této metody, kterou jsem zmínil v úvodu. Tato metoda se skládá ze 4 kroků. První krok přemýšlej. Druhý krok řeš. Třetí krok AI a čtvrtý krok iteruj. Teďka si jednotlivý body rozeberem. První krok je přemýšlej. Když řešíš nějaký problém, tak si musíš uvědomit, co je tvým cílem. Čeho chceš dosáhnout a jak vlastně zhruba vypadá řešení. Můžeš si to udělat taky klidně nějak na papír, v hlavě. Pak přejdeš do druhého kroku. Ten druhý krok, nebo teďka se ještě vrátím k prvnímu kroku. V prvním kroku trénuješ analytické myšlení. Což je velice důležité myšlení na posouzení situace. A teďka v druhém kroku je ta logická část. Druhý krok je řeš. To vlastně znamená, že si vlastně navrhneš nějakou hrubou kostru. Nějaký náčrtek, taky opět buď v hlavě nebo na papír. Pokud pracuješ s textem, tak si uděláš nějaké řešení. Uděláš si nějaké řešení, tak jak vlastně to tobě vlastně bude vyhovovat. A následně přejdeš, nebo když programuješ, tak si vlastně navrhneš nějaký návrh toho algoritmu. A nebo když děláš nějakou reklamu, tak si to prostě nějak navrhneš. Tím vlastně projdeš tím procesem učení a řešení problémů a tím se vlastně učíš. Následně jdeš do třetího bodu. Já bych vám rád poděkoval za pozornost a další část je dostupná na webových stránkách academy.nexerius.cz zdarma. Budu si na vás těšit. Zatím nashledanou. Nexerius Academy.